Tak Michale, skončilo nám finále oběžné dráhy, tak co se ti honí hlavou, jaké máš pocity? Jsi už tady vlastně po druhé, takže můžeš třeba srovnávat. Já to loni rozdejchával snad týden. Fakt, jsem si říkal, psal jsem to kamarádům, hele, prostě tady na Milevsku je prostě skvělá hudební soutěž, která má tradici už a fakt je to osobnost, nejenom prázdná skořápka plná nějaký technický jako vymoženosti, ale je tam i osobnost, ta duše. A to fakt tady bylo i letos, já jsem se fakt těšil. Fakt se přiznám, že je pro mě čest tady bejt a po druhý jsem tady byl a jsem se nesklamal, bylo to skvělý. Myslíš, že by si mohl vzkázat něco příštím soutěžícím do budoucího ročníku? No jasně, aby zůstali hlavně sami sebou a hlavně, aby dělali všecko, co dělají a co budou dělat v té muzice jenom sami jako za sebe, srdcem, nebo jak taková ta otřepaná fráze se říká srdcem. Ale fakt to fakt tak funguje, protože když to děláš jenom proto, že chceš být slavná jako on nebo jako ona, tak stejně skončíš. Ta karma prostě si tě najde a prostě stejně to schoří za pár let a budeš se jenom trápit. Budeš přesvědčovat ty druhý, že to tak třeba má být a ono tak nebude. Musíš to dělat co nejvíc za sebe přirozeně, aby tě to bavilo a pokud to bude bavit tebe, tak to bude bavit celý svět. Takže to je taková rada, to je jednoduchá.